This is breaking news. The dark horse of the Czech general election has pulled out a surprise victory over the frontrunner Ano. Led by a young IT expert, Ivan Bartosz. Now we got a mandate to transform this country into modern digital superpower. Od ledna cestovní pas z domova. Největší zjednodušení daní. Jedna sazba místo šest. Česká pošta zavádí drony. Piráti mění školy, cizí jazyky a více studia v zahraničí. Pneumatikárna čínského investora se stěhuje do Rumunska. Důvodem jsou prý vysoké mzdy. Areál koupil český výrobce robotů. But look at the Czechs. Why don't we do things the Czech way? Tak daleko ještě nejsme, ale hlavně najít odvahu začít. My Piráti už jsme začali. Chceme změnit naši zemi k lepšímu. Přidejte se k nám. Nadešel čas. Pusťte nás na ně, Piráti.